Flashman. My jsme Medvídek Studio TV a vítáme vás u tohohle videa. Jsem tady jenom já, Honza prostě. U minulého videa jsem vám dal do popisku Steam. Takže jestli byste si chtěli, jestli máte nějakou koupenou hru, třeba Counter Strike, tak bychom si mohli zahrát. Nebo Don't Starve, mám taky. Kurňa. Nebo bychom si mohli zahrát, ani nevím, co ještě. Jestli máte to Origin, tak bychom si mohli zahrát Star Wars Battlefront. Teďka to nový, ne to starý. Kurňa. Reklama byla. Chtěl bych zkusit v tomhle let's play dodělat tohle video. V tomhle let's play dodělat tohle kolo teda. A pak bych to nějak ukončil, ale jestli to dám, podle mě ne, jako. Protože to je ještě dost přede mnou. To je vlastně asi 9. nebo 8. kolo, nebo 7. Takže to by mělo být docela lehké, ale. Já, protože nejsem moc profesionál v tomhle, protože jsem to nehrál, jak Bůh ví, kdy, no vidíte, tak bože. Pokud se vám líbí naše intro, tak můžete dát like. Kurňa. Zase já si dám první kolo. Abych mohl dát. Jo, tak je to level 8, pánové. Dámy. No, něco je novýho, jo. Ne, tak to nechtěl, nebudu zdržovat video. No, 26 sekund, tak to se vám omlouvám. A to stopnu a ozvu se vám. Takže jsme tu zpět, reklama skončila. 3. Říkal 1000. To je dost novýho. Tak dáme ještě jedno a ozvu se. Jsme tu zpět, jdeme točit loterii kolo štěstí. Možná dopadím. No, pěkně, no, nechci vidět. To tam. No, to tady běží. To nějaký běží, nějaký modroočko. Co to je za modrovokáka? Fakt. Tohle bude takový kratší let's play, já dodělám tohle kolo. To bude konec, to bude tak 4minutový. Nebo je vůbec dlouhý video tohle. Takže není žádný. No, zachránili jsme špagetku, když já nevím, jak se jmenuje. Vytočíme ještě jedno kolo a pak se vám vozvu. Takže jsme tu zpět. Točí se kolo štěstí a bude to 10.